Kdo koukal na předchozí žílok, tak asi chápe tenhle začátek dalšího žílogu. Malé přijel ze školy, malinkou teplotu, zní tak na čatě, takže splnil domácí úkol, ještě má teda jeden. A dostal telefon na 20 minut a bude chillovat. No a tady je druhý postiž... Martinka? Melon? Vorvaň... Hrdek mi to nejde. Marťa. Jo, kousnout, na něj. Charlie, na něj, druhej. Kousni ho. Ne, kousnout. Tak jo. Nefunguje to. No a jak jste viděli, já tady právě koukám na telefony, protože malej jako má telefon vlastně jednou za týden, teďka ho má tak po měsíci na 20 minut. Ale i mě, i jeho štve, že když už ho teda dostane, tak mu tam jedna hra nabíhá 10 minut a dostal nejlevnějšího aligátora, co jsem si koupil před půl rokem. No a koukáme, co by tady za jeho našetřený peníze se dalo pořídit jinýho, takže teď se prvně mi to vyjelo, zjistil jsem, že existuje Kubot King Kong a třeba existuje značka Umidigi, tak to už je úplně mimo mě, takže se v tom jdu zorientovat, něco si o tom přečíst a uvidíme, no, jestli dostane nový telefon. Chtěl bys nový telefon? Jo. Odpověď je jednoznačná. A zaplatíš za něj cokoliv, co jsi našetřil? Takže všechny peníze, tak všechny mi teda kolik stojí. Co ti zjistím? Ale třeba 4000. No, tak to... No, skoro máš. Tak chci být bohatý. Tak budeš šetřit, nebo si koupíš telefon? Až budu mít tam ještě víc peněz, tak to, tak už si koupím ten telefon, až budu mít nejvíc peněz. Takže chceš nový, nebo ti stačí ten? Zatím to ten. To je skromný dítě, no. On radši než aby utratil, tak... Já se podívám, kolik stojí a řeknu ti, kolik máš, jo? Jdeme na to, intro. Co jsi chtěla? Žeráčku, když to bude takový ten, co se bude pod polštářkem přepočítávat ty korunky, tak se naučí počítat. Já jsem to neškudl, já jsem investoval a radši jsem těch korunek měl vždycky víc. Intro debate. K tomuhle se vyjádříme zítra. Dětičky si hrajou. Yes, trefil jsem ho. Může se zdát, že to je ten samý den, ale máme o den později, jsou oba dva úplně ve stejné pozici, Marta dokonce stále pod peřinou, ta kontrole včerejší žílok. Tobíkovi se udělalo líp a splnil veškerý domácí úkoly ze školy, tak povinnosti, co má. Mohl si vzít opět na chvíli telefon, hraje nějaký tanky, chce si vybojovat nějaký novej velký. No a já tady už mezi tím stříhám video, kde si dělám z mýho brigádníka prdel z jeho auta a z jeho stylu auta. Už se těším na to, až to uvidí. A Martince je taky líp. Ty to máš naopak, než on jemu začne rýma, přejde mu to do krku, to by začal krk, přejde ti to do rýmy. Včera jsme dělali album. Mhm. No to co teď? Ne. Yes. Kam ta doba spěje? Marťa se rozhodla, že jelikož já pro Tobíka nemám, nebo ne, že jo, chlapi takovýhle věci prostě nedělají, neumí. Tak Marťa se rozhodla, že Tobíkovi dělá nějaký album, jako mám já. Já mám tamhle album Baby. A jsem tam roztomilej Robík až do svých 18 let, úplně ňuňanej, bez toho všeho hezu, viď? Jsem tam. To by bylo video, viď, kdybych jim to zveřejnil, tu knížku. A to já neudělám. Já se ponižuju rád, ale až tak ne. To už by bylo moc. V tom albu to je dobrý, ale to vedle toho alba, to je horší. No, to by... Ty vole, no, to by muselo vejít, aby... Já teď můžu zahrát tohle.
ukážu. Tak, Martě udělala to bíko, nebo začala dělat. Není hotový takový album, zatím je to takhle v deskách, pak se to může... To bí vydrž, já jim teďka něco ukazuju, jo? Tak, že tady máme nějaký vzpomínky prostě, no. Jak tady byl nějaký průběh. Tak se na tom potom to bík po pár letech může koukat. Tady má Martě soupis, kde jsme byli, jaký datumy. Kreslí mu do toho takovýhle hezký plameňáky. Můžu něco ukázat? Jo, prosím tě. A hrál takový auta. A já myslel, že jsi dělal tanky. A teď to je tahle grama. Reklama. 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 No, super. Hele, až z toho pes usnu. Můžeš jim říct, protože budeme kastrovat? Jo, kastrovat ho budeme, protože mu pořád vole teče z ptáka něco, jelikož čekáme Mimčo a tedy, tak tady nechceme mít od něj nějaký bordely. Tak a právě jsme narazili na jeden z důvodů, proč Martě kontroluje žílogy, jo. Já vám tam v tom předchozím žílogu říkám, že sleduje seriál jménem Hodná holka. A Martě, jmenuje se to Milé dítě, ty vole. Takže pokud se to hledají nenašli, tak ne Hodná holka, ale Milé dítě. Ale říkám, význam je stejný, ne? Kopáček. Tady jenom přejíždí, víš, no, ze závodní tratě přejíždí na další start, další závodní tratě, jak musí jezdit podle předpisu, víš? Když já jedu s Vilíkem taky, dojedu do cíle, tak musím podle předpisu přejet na start další TRZ, víš, rychlostní zkoušky. Chápeš to? Jo. Už to teď točím. Ty vypadáš. Kolik chceš cukříku, jeden? Jeden, no. Tak decentvič. Kakalo. Kakao, aby se líp kakao stával. My jsme normálně teďka uchylný na mlíko, mlíkové nápoje. Teď jsme si koupili i to vanilkový, ty jsi to neměl? Měl, ale vyhlil jsem, to mě to nechutná. Já mám koukat na film, horký, vem si to. No a já dodám jenom aktualizaci, že nám došla voda, to se tady z pohoří občas stává. To už teče docela statečně, oproti tomu jak tekla. Tak jsem tak nejtvej. No, takže já jsem musel jít řešit k vrtu vodu a v tu chvíli samozřejmě jak na potvoru zavolal odtah z Prahy. Takže mi vytrhl ten kamarád, jen se jak vlastně ho znáte, a zaplať pánbůh za to, právě vyráží z Prahy směr Plzeň a je 10:45, takže ho očekávám tak v 11:30. Nechci čoč, já jsem nějaký to přelezený. Takže zase se mi to blbě sešlo, jinak bych ten odtah teoreticky zvládnul, Martě už by to tady nějak s malým dobojovala. Taky řekneš, že jsme se nesprchovali dneska. No ty na to vypadáš, ty jsi tak, vidíš se tam. No, myslím tě vlastně. No teď ještě to sluší. Jsme byli sockovat ve Zborově. Jo, museli jsme se jít osprchovat tchýně, takže... No, vodní stočení, jo, už to jedno. Ne, zaplať pánu za to, že můžeme tady jako, že máme kam jet, no, ale splachovat teďka nedoporučuju. Počůrání jako, víš, to si tak jako. A musíme počkat, jestli se přes noc naplní trošku rezerva. A co když půjdeš kakat po tom kakao, tak budeš splachovat? No, budu. Žádný ne, že budu splachovat. A my si jdeme lehnout do postele, zní to blbě teda, když za mě pracuje kamarád, ale... A je to tak. A jdeme koukat na Netflix. A co jsem si vybrala? To budeš mít tu ten a já tu ten. Ne, já chtěl velký. I když mi to možná stačí. Ne. Moje.
A tady ti upilu. To ale dělá prostě furt tohle. Aby tě to zaskočilo, ti přeju. Neříkal jsi včera, jak jsme šli na procházku. Ne, to vám zase řeknu zítra. Já vám ještě furt neříkal, jaký má dárek dostala Matěj. A s těma houbama jsem to taky neřekl. Že se k tomu vyjádří zítra. Pravda. Marta řekla své bývalé nadřízené, že když by našla nějaký houby, že by si malinko vzala, tak to, co jste viděli včera, bylo to malinko, s čím jsme tady drbali do 10 do večera, teď jsme to ještě pitlíkovali a zamražovali a to si možná dám. A mě by se mě vyhecovat, abyste se dozvěděli, co Marta dostala k narozeninovým dárku a jaký to má celý do hru. Mimochodem, Klatovský, nechcete poukaz na to? Na 13 000 do elektra? Marku, proč to natisklo? Protože tady vede kabel, který musíme připojený do toho. Tak dámy a pánové, pokračujeme v žílogu. Já Marťu vysadil u kadeřníka. Marek dneska půl dopoledne dělal zadarmo, ale ono mu je to jedno. Tak jsem mu koupil hambabra. Přejeli jsme do obchodu a hele, jak jede, jako Fredka. Balíku máme víc než dost. Tady to všechno jsou nevyřízené objednávky. Ještě jich spousta je. Před chvílí cinkla ještě jedna. Tadyhle furt rozšiřujeme, stavíme. Každý, kdo jde, se sem kouká. A furt něco chybí. Asko, pojď si svítíš telefonem. Protože to nesvítí. Tady to nepremává. Dáš si kafe? No, dám si kafe. Jak to, že už je to zase plný ten odpad? Jak to, že? Proč? Pro boha, máme to někdo takhle. Já jsem vám to neřekl, ono má různý psychický problémy. Jo. Mám, no. Jako když je tma. Teď bychom mohli natáčet paranormální jevy. No tak na to zapomeneš, tady někoho nasere. To je dobrý, to je tam v té části. Tam jsme už vynosili, no? Wow. Ty vole, jde tam babička, to s ní sekne, vole. Jdi do prdě, pse. Pro tu prděl. No ale dobře, ale pro tu prděl. Nepotřebuju, aby to seklo s babičkou. Kde by to byla? Moje babička tak tam dodá. Ach jo. Máme tady hrozně much, kde se tady vzali? Nebo za smradem? Ale to já mám docela procent baterky. Já mám 5 nebo 6. Někde si to mám nabít? Powerbanku mám nabitou teda. No. A se se chceš ho sprchovat. Tak pojedeme asi hol zase do sboru. A já jsem si chtěl zahrát PUBG! Máš smůlu. Počkej. Kámo! Vás to můžete nahrát klukům, Kubovi, Peťovi a sousedovi. Můžeš. Co s tebou hraje o PUBG? Počkej, jsi to posral. Počkej, schovej mobil. Takže jsme dopadli tak, že vezeme v chyně zpátky vrátit košík. Tamhle pod tím talířem mám svíčkovou, kterou jsem si od chyně přivezl sem domů s kredlíkem, a kterou si tam ohřeju, než se Marťa osprchuje. Já se tam taky osprchu a my jsme, asi jsme to ani neřekli, ale my jsme se ve sborovech sprchovali i předevčírem, protože nám pro změnu došla zase voda pro půlku vesnice. Ale no. Já, děkuju. Co to máš v kapse, prosím tě? Banana. Takže já si jdu vzít ještě trencle, tepláky a... Tady chce něco, tam dáme si, ne? No jasně, přes to. No, no, můj. Thank you.
No, co děláte? Sundávám mu Čáru? náplast, on se na to nemůže dívat, moc krve. Ale tečou ti sliny z huby. Jak mu dal tu pizzu? A hele, 3, 2, 1 a udělá to. Štip! Chudák. Přijeli jsme teďka z takový smutný události, já jsem teda úplně, úplně vyštěvený. Možná, že adrenalin mě teďka drží při životě. Já to zatím nebudu jak rozebírat tedy, ale chci vám to natočit čerstvě. Protože já vám vlastně nic neříkal, já ze včera na dnešek jsem spal hodinku, možná dvě, nevím, možná přeháním, ale jsem celý den vyštěvený. A ve chvíli, kdy jsem ležel a měli jsme věc s Marťou na těhotenské cvičení a to, už jsem pomalu stál z postele, tak zazvonil telefon a měl jsem odtah, ale bohužel takovej prostě špatný. Nemilej. Ale do toho prostě mám na Instagramu a na Facebooku mám asi 12-13 nepřečtených zpráv. Bylo to náročný, ale naštěstí to všechno dobře dopadlo. Tak. A to je asi z dneška úplně zase už všechno, protože já maximálně tak se napiju a už 3 dny jsem si nezahrál PUBG. Co ty? No to jo. A mimochodem to, byli jsme na tom předoperačním, Charlie, která totální herečka. To... Pojď ukázat, babi. Pojď. Pojď, hele. Ale jenom mu brali krev, jo, prosím vás. Jo, on sice teda je z toho psychicky úplně... No, ukaž mi to, no. Seš v prdeli, viď? Konec, viď? No jo, no jo. Od té doby je mazlivej a je to chudinka, no. Tak, dobrou noc. Oh. Nech mě taky chvíli, neškakaj hned. A my máme další den a já už jsem se na dnešek vyspal. Tady máme bobuly. Těhuly. Těhuly. Tady je ten simulant, ten Czechischen Baden, psiskus. Fikus. Nikdo nám dneska nevolal, takže výsledky z předoperačního by měly být v cajku a v pondělí jdeme řezat. Čáli, jdeme řezat penis. Jdeme. No a to už je z tohohle žílogu didl, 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 couvej, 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 ani na místa. To už je z tohoto žílogu úplně všechno, byl zase takovej 8:55, cecky, nececky, vole, tamto, tuto. Marťa s tím psem v té čekárně je geniální, takže proto to budete mít na úvodní fotce. No a my vám začneme samozřejmě roztáčet další žílok, ve kterým bude samozřejmě zase cokoliv, co nás zrovna napadne. Čeká nás opět zase dost věcí, ale vůbec nevím, co vlastně. Takže to je úplně super záběr. Závěr. Mně to zase jde dneska. Takže Čego, děkujeme moc za podporu, protože i tady pořád koukáte docela hezky a baví vás to. Takže nás to baví o výsledku taky, akorát Marťu ne. Co? Co mě nebaví? Natáčet. Natáčet ti nebaví. Nalízaj mě furt! Nebaví, nebaví, já nevím. Hele, takže všechno. Čego. Čego. Čego.